Rok 2020 je pro Charitu Česká republika v Gruzii zajímavý a důležitý ze dvou důvodů. Za prvé bylo to před 15 lety, kdy Charita zde začala působit prostřednictvím jiných organizací jako realizátor projektu zahraniční rozvojové spolupráce. A za druhé bylo to před 5 lety, kdy jsme se rozhodli založit vlastní misi a začít působit přímo jako Charita Česká republika. Děkuji za možnost poblahopřát Charitě Česká republika k oběma výročím, který může teď už slavit v Gruzii, ať už je to těch 15 let aktivit, anebo 5 let od založení permanentní mise v Gruzii. Já mám radost, že v tomto případě můžeme to hodnocení pojmout výrazně pozitivně a můžeme se radovat z úspěchů, které se nám tam za tu dobu povedly. Já jsem měl to štěstí, že jsem mohl sledovat práci Charity v Gruzii od té registrace před 5 lety a můžu bez zaváhání říct, že ten posun, který se nám tam za tu dobu podařil, je obrovský. Charitas Republikis Caritas vulotsav dabadebis dres da gusurveb araerti mnishnelovani proektis kankhortsielebas. Minda miulotso Charitas Republikis Caritas 5 წლის იუბილე და უსურვო კიდევ მეტი წარმატებული პროექტი საქართველოს საკეთილ დღეოდ. ჩვენს ორგანიზაციას მინდა უსურვო ძალიან დიდი წარმატება და ძალიან ბევრი მნიშვნელოვანი პროექტის განხორციელება, როგორც ჩვენი ბენეფიციარების, ასევე მთლიანად ჩვენი ქვეყნის საკეთილ დღეოდ. Patří Caritas Česká republika v Gruzii náš velký dík. A zároveň bych chtěl Caritas Česká republika v Gruzii popřát co nejvíce mnoho úspěšných let zde v Gruzii. Víme, že potřeby Gruzie jsou i nadále velmi široké a Česká republika je připravena Gruzii jako svému velmi blízkému partneru pomáhat. A Caritas Česká republika v Gruzii bude úspěšným naším spolupracovníkem. Mnoho štěstí. Co bych rád popřál Charitě Česká republika tady v Gruzii? Popřál bych, ať máme minimálně takové úspěchy, jaké jsme měli do současnosti. Popřál bych, ať zlepšujeme život lidem, kteří si sami neumí vždycky pomoci. Na něž se častokrát zapomíná. Popřál bych, aby jsme odváděli stále tak skvělou práci. Popřál bych, aby nás to bavilo a aby ty výsledky byly vidět.